Já pomaličku poprosím, abyste si sedli na svá místa, abych mohl krátce pronést nějaké úvodní slovo. To úvodní slovo by mělo směřovat hlavně za naším hlavním dnešním hostem, který nás vlastně všechny svedl dohromady za účelem nebo s cílem pozvednout trošičku ekologické zemědělství u nás na základě vzorů a praxe a praktik, které se už delší dobu praktikují ve Spolkové republice Rakousko a zejména v oblasti, kde není živočišná výroba. Proč to říkám? Říkám to proto, že málo kdo si dovede z ekologických hospodářů představit, že rozpojení rostlinné a živočišné výroby je možné, je realizovatelné v podobě, kterou nám v mnoha krocích představoval Wilfried a jeho spolupracovníci, jeho přátelé, praktikové, které jsme měli možnost poznat. Vítám všechny hosty, kteří jsou jednak z oblasti poradenství, jednak z oblasti praxe a také z oblasti akademické. Děkuji organizátorům, zejména naší přítomné vedoucí, paní inženýrce Vavříkové, která se postarala a je duší tady toho dnešního setkání, doktorandům a kolegům, kteří pomáhali. Děkuji také naší alma mater, že nám poskytla tyto prostory, abychom se mohli pobavit v tom přátelském duchu, doufám, a získat nějaké nové poznatky. Naše univerzita, vidíte ji tady z leteckého pohledu, vypadá takhle vypadá průčelí, je to krásná budova historická, která nebyla původně zamýšlená jako zemědělská univerzita. Zemědělská univerzita, Vysoká škola zemědělská, původní název 24. července 1919. V červenci jsme tedy slavili 105 roků. V roce 1995 byla přejmenovaná na univerzitu, Mendelovu zemědělskou a lesnickou univerzitu v Brně. A dodnes od 1.1. je přejmenovaná na Mendelovu univerzitu v Brně vzhledem k množství fakult, které se nevejdou do toho celkového názvu. Těch fakult je 5, největší agronomická, pak lesnická a dřevařská fakulta, zahradnická, provozně ekonomická fakulta regionálního rozvoje a mezinárodních vztahů nebo studií. Vedle stojí samostatný institut celoživotního vzdělávání. Aktuálně máme 9200 studentů, z toho 20% je ze zahraničí. Zaměstnanců máme také požehnaně 1600. Atmosféra na univerzitě v tom uzavřeném prostoru a v blízkém arboretu je opravdu krásná, ale není tady jenom prostor pro to trávit volný čas, je tady také prostor pro to, abychom mohli vyzkoušet ledas jaké hypotézy, teorie a experimenty na školním zemědělském pozemku v Žabčicích, kde jsou jednak pokusy na orné půdě, jednak pokusy v sadech a také ve vinohradech. Další součástí univerzity jsou arboreta ve křtinách, zejména v jedovnicích, a také to, které je součástí našeho areálu, ke kterému se dostanete přes ten krásný most vybudovaný v nedávné době. K vlastnímu projektu jmenuje se Metody intenzifikace ekologického hospodaření na orné půdě. Poskytovatelem je Ministerstvo zemědělství
V tomto roce budeme končit, začali jsme v lednu v roce 2022 a také tehdy byl u zrodu tady tohoto projektu, kde je Wilfried, tady je Wilfried, který mě pozval na konferenci Keine Angst von Ackerdistel, žádný strach z pcháče, a to bylo v úterý a ve čtvrtek se konala další konference, další workshop, seminář s panem Josefem Jugovičem a Wilfried tenkrát řekl, pokud tě něco zaujalo, přijď ve čtvrtek, to bude daleko zajímavější a odneseš si od toho opravdu nějakou motivaci na celý život, a tak se také stalo. Měl jsem to štěstí, že jsme se domluvili s panem Jugovičem na návštěvě v Burgenlandsku a byla to návštěva první a bohužel poslední, protože 2 měsíce poté dostal na poli infarkt a nebylo nikoho, kdo by ho zachránil. 30. prosince roku 2022. Obrovská škoda pro ekologické hospodářství, byť to byl mechanizátor, ale rozuměl biologii daleko a daleko víc, než rozumím po letech studií sám. Co je cílem toho projektu? Navrhnout nějaké metody, které by vedly k atraktivnění, ke zvýšení výnosů a současně které by pomohly zlepšit stav půdy a ukládání uhlíku tak, aby ta půda byla odolnější a současně úrodnější v režimu, kdy nebude dostávat žádnou stimulaci připravených minerálních živin. To naplnění cílů vycházelo z té prioritní osy a z tehdejších nějakých cílů, které konvenovaly cílům Evropské unie, které se otřásají v současné době. Nicméně pro to zarámování toho projektu tento komentář stačí. Podstatou tohoto projektu je zvýšit povědomí o interakcích mezi pěstovanými plodinami a jejich prostředí, zvýšit pochopení o toho, jakým způsobem rostliny samy jsou schopny měnit půdní prostředí pod sebou, nabídnout nějaké postupy, které povedou při uspokojivých sklizních k pravidelnému obohacování organické hmoty v půdě, což není jednoduchý úkol a je potřeba myslet hlavně na nějaké rozumné toky dusíkatých látek do půdního prostředí. Je potřeba počítat s tím, že se ekologický hospodář musí naučit hospodařit ne s jednou meziplodinovou směskou, ale s vícero druhy, s jejich kombinacemi, že se musí naučit nějaká základní pravidla, zda a kdy může mechanicky vstupovat do půdního prostředí, tak aby nedošlo ke změně půdní struktury a aby to, co chce v důsledku, aby změnila půda infiltrační a retenční schopnosti stran vodního režimu a aby změnila také porovitost tak, aby zkrátka dobře půda začala opět dýchat a pít. Další věcí je vstup živin s nějakou organickou pojistkou, vstup živin, které budou vázány na nějakou ustálenou hmotu, řekněme kompost. Do této celé hypotézy musí zapadat pěstování leguminózních rostlin, poznání jejich strategie, kořenové strategie a tak dále. Tolik k tomu projektu samotnému. Projekt má své stránky na stránkách univerzity, tady je titulní strana.
Jsou tam 4 videa v současné době týkající se mechanického ukončování vegetace meziplodinových směsek. Je tam něco o interakcích mezi kořenem a půdní mikrobiotou a půdou. Je tam něco, to je strašný obrázek, ale to vybrali moji kolegové, o půdním agregátu. Je tam o metodě, kterou si hospodář sám může zjišťovat posuny stran kvalitativních parametrů půdy, se kterou chce navázat partnerský vztah. No a celé to se vlastně odehrává v situaci, kdy se společenské poměry nepatrně změnily, strašně významně. Díky post-covidovým náladám ve společnosti, díky válce, díky tomu, že jsme konfrontováni s mnoha a mnoha falešnými informacemi, ke kterým nám nikdo nedá klíč, co je důležité a co není důležité. No a také ta situace u nás a pověst ekologického zemědělství není příliš růžová. Tady jsem se pokusil srovnat z Wikipedie výklad ekologického zemědělství, který je pro svět v anglické verzi a v české verzi. Když to zesumarizuji, tak to tady máte před sebou. Česká verze používá místo kondicionálu determinační výrazy a představuje ekologické zemědělství jako lokální luxus, který je vyvážen ničením přírodních ekosystémů v jiných částech světa a zvýšeným množstvím používání pesticidů používaných na místě, což rozhodně není dobré a jsme rozhodnuti to nějak iniciovat, aby se to opravilo. Přitom zastoupení ekologických pozemků v rámci zemědělských obhospodařených je v České republice uprostřed daleko výše, než je průměr Evropské unie, ale níže, než je v Rakousku. A když se podíváme na porovnání jenom České republiky a Rakouska, tak vidíme, že Česká republika má zhruba poloviční část zemědělských ploch užívaných trvale v ekologickém hospodaření. Co je ale daleko významnější, je tam nějaký vnitřní klíč k pochopení, kterému příliš nerozumím, protože když se podíváte na strukturu rakouského ekologického hospodaření při tom všem obrázku, při těch všech obrázcích, co z Rakouska máme, jaká je to hornatá oblast, kde jsou trvalé travní porosty, tak přesto 13% z těch 25, 26 je v ekologickém hospodaření na orných půdách a cíl Rakouska je dosáhnout 25 až 30% produktů pro přímou spotřebu, pro lidskou spotřebu, které budou pocházet z ekologického hospodaření. A datuje se to už dávno předtím, než Rakousko vstoupilo do Evropské unie. V 80. letech si postavilo kvalitativní cíle zemědělské produkce na roveň kvantitativním. To je velký posun v hlavách vládců daného území a asi se promítá také do té struktury, kterou vidíme tady na tomto obrázku, že pouze 2,7 na českém území je v orných půdách, zatímco 13,3, respektive 12,3 jsou trvalé travní porosty a 1% jsou sady, vinice a zelinářské pozemky. Tolik na úvod, abyste měli trošičku představu, proč a jak tento projekt vznikal. A hrozně rád bych poprosil našeho nejcennějšího hosta Wilfrieda, aby přišel a přednesl, protože když se účastníte polních dnů, účastníte se nějakých seminářů v Rakousku, tak se často přednášející vztahují na přednášku Wilfrieda Hartla a tvrdí, že to byl ten klíčový moment, který je přivedl ke změně myšlení v oblasti ekologického hospodaření. The floor is yours.